regiony v České republice jsou na tom různě, sociálně, ekonomicky, kulturně. Na jedné straně Praha jako centrum možná až příliš centralizované České republiky, na druhé straně okrajové regiony typu Sudet nebo jihu České republiky, anebo Jesenicka. Jesenicko je region, o němž se mluví jako o možná nejvzdálenějším, co se týká různých možností jeho obyvatel dosáhnout právě do přirozených center sociálního, ekonomického, kulturního života v České republice. A o to zajímavější je podívat se do Jesenicka, na to, jak se tam žije. A k tomu tady máme Kamila Kafku. Dobrý den. Dobrý den. Kamil Kafka je zakladatelem projektu JE Pozitiv, což je vlastně projekt, který ukazuje na příklady lidí, kteří z Jesenicka vyrazili někam do světa, ať už v České republice, nebo skutečně za hranice České republiky, ale vracejí se zpátky. Vracejí se zpátky a přinášejí tam svoje zkušenosti, přinášejí tam svoje know-how, přinášejí tam to v dobrém slova smyslu světáctví, které získali někde jinde. A Kamila, je takových lidí na Jesenicku hodně? Ostatně vy jste příkladem takového člověka. Nevím, jestli jsem tam jako přitáhl úplně to know-how spol, ale ano, jako, možná víc než projekt bych chtěl to pozitivně nazývat platformou, protože jakoby nejvíc jsem se prosadil, nebo prozatím prosadil tím, že na webu a na Facebooku publikují každý den jednu pozitivní zprávu z toho regionu. A ano, nejčastěji jsou to příběhy těch úspěšných rodáků, a to nejen rodáků, kteří jakoby odešli za hranice regionu, typicky do Prahy nebo do větších měst, ale jakoby i příběhy úspěšných rodáků, kteří působí v tom regionu, no, což funguje úžasně jako inspirace, motivace pro ty lidi, kteří v tom regionu žijí. A platforma, protože bych se chtěl posunout z toho jako jenom mediálního projektíku, který běží na webu, na Facebooku, tak bych se chtěl posunout spíš do toho offlineu, řekněme, a chtěl bych jako působit, a už se tak snažím působit, spíš pořádáním různých přednášek, networkování, eventy a podobně. A tak začněme u toho vašeho příběhu. Vy jste taky vlastně byl v velkou část svého života, žil a pracoval někde jinde a pak jste se do Jeseníku vrátil. Co vás vlastně vedlo k tomu, když jste vlastně poměrně úspěšně si zařídil vlastně svoji existenci jinde, tak co vás vedlo zpět? Tak jak byla ta cesta vlastně tam a zpět? Paradoxně jsem jakoby typický produkt toho Jesenicka 90. let, kdy jako se říkalo, se vědělo, že každý, kdo chce jako trošku fungovat, tak z těch mladých, myslím, tak musí odejít ven, typicky do Prahy. To byl můj případ, prostě týden původně jsem už balil kufry, jel jsem možná jeden kufr a jel jsem do Prahy, kde jsem teda byl 15 let a z těch 15 let jsem tak jako 14 let ani nepomýšlel na to, že bych se vrátil. Prostě to vůbec jako Jesenicko pro mě nebyla nějaká jako varianta. Ale ve chvíli, jak to tak bývá, kdy člověk začne plánovat rodinu nebo přemýšlet o rodině, tak jako najednou se mu to Jesenicko vrací jako alternativa, protože jako ty benefity, které v tom Jeseníku, na tom Jeseníku pro ty mladé rodiny jsou, tak jako minimálně pro lidi, kteří se v tom regionu narodili, tak jako můžou být velmi zajímavé. A to se odehrálo i u mě a dneska je to vlastně 5 let, co jsem zpátky v Jeseníku. A právě proto, že ti mladí, dnešní mladí mi říkají často stejné důvody pro ten odchod z regionu, jako jsem měl já v tom 99. A já vidím v praxi, že jako některé ty důvody už jako neplatí, jsou překonané, tak to je vlastně jako takový ten hlavní motiv toho pozitivě. To znamená nestat se hrází pro odchody těch lidí z regionu, to ne, oni musí vystudovat vysoké školy, vystudovat střední školy, nazbírat praxi, založit firmy, ale spíš bych chtěl, aby odcházeli z toho regionu s nějakým jakoby lepším nastavením nebo s lepším míněním o tom svém rodném kraji. No, aby se zvýšila šance, že až si rozjedou ty kariéry, takže se potom do toho regionu aspoň část z nich vrátí. No, to trošku souvisí s tou další otázkou, na kterou jsem se chtěl zeptat. Říkáte, rozjedou si kariéry a pak se tady vrátí, ale často je to právě spojeno s tím, že se přestěhují do většího centra, tam si teda vlastně vytvoří nějakou svoji profesní kariéru a ne vždy je možné vlastně skloubit pokračování nebo rozvoj té kariéry s návratem do Jesenicka. Jak to bylo u vás? Protože vy jste vlastně taky pracoval v Praze, tady jste si vytvořil tady nějaké svoje zázemí a kariéru a pak jste teda se přesunul do Jesenicka. Je to kompatibilní? Jako jo, je fér říct, že vlastně tu práci, kterou jsem tehdy vykonával v Praze, tak jsem si mohl přenést do Jeseníku.
Oni jak to tak bývá, tak prostě ani ne do roka se to celé rozsypalo, takže jako ten ekonomický motiv, který tam byl, jo, tak jo. Jako vzal za své a já jsem jako musel vlastně i na tom jako Jeseníčku se velmi rychle zorientovat a začít fungovat tam. Já jsem jako v tomto směru určitě, jako nebavíme se o tom, že úplně každý se může vrátit a tu práci si přinést. Bavíme se o případech, kdy lidi mají svoje firmy a ty firmy nebo ty své malé biznesy by si mohly přenést, když prostě jako se budou snažit. A spíš jako se na to dívám z dlouhodobě pohledu optimisticky, myslím, že korona krize nám ukázala, že jako profesí, které půjde dělat odkudkoliv, bude přibývat. Takže třeba jako já měřím tímhle směrem, že dneska je to kompletně IT nebo téměř kompletně IT, který může dělat na dálku a těch oborů, online marketing, prostě všechno to, co běží na tom internetu, ty internety, na digitálu, tak to jsou prostě věci, které by mohly i na tom Jeseníčku fungovat. Vy jste mluvil o tom, že některé z těch důvodů, které, kvůli kterým jste se rozhodoval na konci 90. let odejít z Jeseníku někam jinam, do většího centra, tak dnes už neplatí. V souvislosti s tím, že jste říkal, že současná mladá generace o tom uvažuje velmi podobně. Které z těch důvodů v současnosti už neplatí? Když jsem odcházel já v tom 99., tak nezaměstnanost ve městě byla, nebo v okrese byla někde okolo 10-12%. To byla historicky vždycky jedna z nejvyšších nezaměstnaností, že jo, na Jeseníčku. Ano, to myslím, že jako před náma nebo za náma, jak to říct, byla Karvina, Mostecka a podobně. Ta nezaměstnanost byla někde okolo 10-12%, bylo obtížné najít kvalifikovanou práci, tím spíš pro vysokoškoláky třeba, a těch jako aktivit, které šlo dělat po práci, tak říkajíc, jako nebylo tolik. Jo. A když se jako dneska na ten Jeseník dívám, ano, prostě o 20 let starší, tak myslím, jako, že už se i v Jeseníku dají vydělávat solidní peníze, myslím, že už i v Jeseníku jde najít kvalifikovanou práci. Naopak já od firem slyším, že často mají problém už třeba i střední management obsadit lidma z regionu. Jo. Jsou příklady prostě firem, která má, já nevím, 20 lidí středního managementu a z toho třeba 10 jako jsou lidi, které přitáhli do toho Jeseníku ze zbytku republiky. Jo. Což jako zase je trošičku důkaz toho, že Jeseník může být pro určitou skupinu lidí jako dostatečně přitažlivý region pro život. Takže pokud jde o ty důvody, které byly tehdy, tak dneska jako z nich některé neplatí. Čím zase jako nechci říct, že je to pro všechny. Já myslím, že Jeseník se má stát jako hlavně, nebo Jesenicko se má stát hlavně alternativou pro lidi, kteří už dostudují, nazbírají zkušenosti a asi začne řešit tu rodinu, protože bavíme se o tom, a já to teď jako na svém vlastně osobním životě strašně moc poznám a strašně moc oceňuju tu výchovu těch dětí nebo to prostředí pro ty děcka, ty priority, které má ta mladá rodina, co jí zajímá? Kapacita ve školkách, nějaká základní zdravotní péče, potom bytová otázka, jsem řekl, prostě mít možnost, mít nájemní bydlení, možnost prostě koupit pozemek, postavit dům. No a to je tak jako pomalu všechno. To znamená, ty priority jsou jinačí než u těch mladých. A vlastně myslím, jako, že to Jeseníčko pro tu mladou rodinu může být jako fakt fajn místo pro život. Je to ty důvody, o kterých jste mluvil, vlastně i váš, vaše hlavní důvod k tomu návratu, to znamená změna, vlastně posun v životě, změna stavu rodina, mladá rodina, příležitosti pro děti nebo možnost vychovávat děti trošku jinak než ve velkém městě. Je to a společné i pro ty další lidi? Je tam tohleto prostě, že chci vychovávat děti v bezpečnějším, zdravějším prostředí. Často tam je taky, musím pečovat o svoje staré rodiče. Nebo je to kombinace obojího. A jako nepodstatné je, že jako můžu si ekonomicky dovolit, respektive můžu si tu práci, to podnikání přenést zpět do toho regionu. Což podle mě krásně potvrzuje to, že když budeme ten patriotismus v těch dětskách prostě podporovat, tak nám to prostě v těch jejich 30 letech může zafungovat, jakože že se jim spustí, hele, co kdybych se vrátil. No. A kromě toho si myslím, že by se Jeseníčko mělo velmi aktivně snažit přilákat do toho regionu lidi z velkých měst, kteří jako nemají žádnou vazbu, žádný kořen k tomu Jeseníčku. Myslím, jako, že i tohle má smysl, protože používám ten jako oblíbený příklad s ajťákama, kterých jako je třeba v Brně strašně moc, ať to používám pořád jenom Prahu.
jsou to tisíce a nepochybně tam jsou jako desítky z nich, kterým, kdyby jsme řekli, tady máš pozemek, tady máš doktora, tady máš školku, tak jakože můžeme velmi rychle přilákat. A děje se to třeba? Děje se i to, že vlastně přicházejí do Jeseníku na Jesenicko lidé, kteří k němu nemají tu rodovou vazbu? Děje se to, nicméně jsou to jakoby pořád jednotky kusů spíš. Myslím, jako, že bychom měli se snažit o to, aby to byly desítky kusů. Protože kromě toho, že ten region jakoby krvácí, to znamená ztrácí na počtu, tak ty lidi, kteří nemají vazbu k Jesenicku a zároveň jako prostě mají za sebou život ve velkém městě, tak jako přináší do toho regionu velké osvěžení. No, a mohou sami jako ten region posouvat dál. No z toho sobeckého nebo spíš takového toho namyšleného pohledu lidí z Prahy může působit představa, že se přesunou někam na periferii typu Jesenicko, tak trošku vlastně absurdně, jo, z jakousi pocit jakési nedostatečnosti vlastně v jakémkoliv ohledu. Jo. Je to tak, protože vy tu zkušenost máte, že jste strávil v Praze dlouhé roky, a pak jste se přesunul, tam už jste tam zase 5 let, to znamená, že máte velmi dobré srovnání. Chybí vám tam něco? Když to ještě tu otázku doplním, když bychom chtěli do Jeseníku, na Jeseníčko přilákat lidi, kteří k němu nemají rodovou vazbu, může ten člověk se spolehnout na to, že tam je dostatečná dostupnost toho, tam ten standard životní tak vysoký, aby ho to uspokojilo? Je hrozně veliký rozdíl, jak ochotně nebo neochotně se na to Jesenicko jako přesune člověk, který k tomu regionu má vazbu, protože se tam buď narodil, anebo jeho manželka, partnerka mají k tomu pouto. Je to veliký rozdíl. A když prostě vezmeme jako člověka, který se narodil v Praze, tak naprosto chápu, že pro něho jako ta představa, že u Jeseníku nebo na Jeseníku je úplně jiná. Nicméně je to podle mě jako otázka těch priorit. A já znamená jako dneska prostě jsem procházel kolem Anděla, že prostě jako všude ty tramvaje, mraky lidí, tak jsem si jako znovu hruchu říkal, jako prostě tak super, že jsem v tom Jeseníku, ale jako nic proti Praze vůbec, jako prostě já jsem si to zažil a v určité fázi života prostě jako to bylo super. No. Vždycky se říká jako takový ten vtípek, že prostě když jako s někým debatujem, proč jako žijí v Praze, no protože ty divadla, protože ty koncerty, a pak se člověk, a kolikrát byla na koncertě, no nula. Jo, takže, ale jako myslím, že lidi, jako to, že mají tu příležitost jít, tak jako pro ně to má nějakou hodnotu, je to naprosto v pořádku, znovu říkám, jako nechci to stavit jako Praha versus Jeseník, ale ty životy tam jsou jiné a já jsem se přesvědčil o tom, že pro určitou část lidí z velkých měst, v určité fázi života, typicky prostě, když mám tu mladou rodinu, takže Jesenicko opravdu může být jako velmi dobrou alternativou a já se i v Jeseníku potkávám s lidmi, kteří přišli z velkých města a třeba ani tu vazbu neměli, nemůžu se to vynachválit. Vy máte ambici projekt Pozitiv je přenést i do jiných regionů. Myslíte si, že jsou další, které mají takový potenciál, tak Jesenicko je samozřejmě nádherné z hlediska životního prostředí, a z toho důvodu, že je to vlastně taková horská oblast, dá se tam vlastně že prostě vyžít. Člověk, který má rád přírodu, tak si určitě najde mnoho, najde si svoje. A vy se chcete ale posunout do jiných regionů. Má to šanci? Je to něco, co už v tuto chvíli testuju v sousedním okrese Šumperk. A jako s tou myšlenkou jako přenositelnosti nebo škálovatelnosti řekněme tohohle projektu si pohrávám, protože to pozitivně není jenom web, Facebook, Instagram, ale jsou to nějaké jakoby série přednášek, workshopů, kariérové poradenství a tak podobně, to znamená jako práce s mladými, práce s firmami. A umím si představit, jako že ve spoustě okresů by tyhle ty aktivity mohly být prospěšné. No, neříkám, že úplně všude, nicméně minimálně sudetské okresy si můžu představit, jako, že by jako služby tohoto typu by jim prospěly. No, protože třeba to objevování těch jako mini úspěchů, mikro úspěchů těch jako rodáků jsou podle mě jako nesmírným pozbuzením pro ty děcka, co v tom okrese, v tom městě žijí, že vidí, že vlastně jako fakt tak prostě se dá uspět odkudkoliv. Zůstanete na Jeseníčku? Jeseníku?
Jo, jako nemůžu jako nikdy říct, jako, že do smrti, ale jako s tím jsem se tam stěhoval a jako hlavně s každou další schůzkou, s každým dalším jakoby debatou nad dalšíma nápadama, jenom vlastně jako jsem ukázal, kolik práce nás čeká, jo, a to pozitivně nechci stavět jako do nějaké role spasitele. Spíš je to platforma, která by chtěla jako vytáhnout ty lidi, ty lídry, kteří s tím opravdu mají něco dělat, když to jsou politici, majitelé firem, ředitelé škol, tak s tím ale prostě se dá dohromady a pro ten region makat. Podívejte se na pozitiv je a zajďte se podívat do Jeseníku, na Jesenicko, třeba se vám tam zalíbí. Doufám, že se vám bude dařit a my se tématem regionů České republiky určitě na Britských listech budeme nadále zabývat. Takže u dalšího dílu rozboru Britských listů na viděnou. Děkuji. Díky za pozornost.